Dobrý den, vítejte u dnešního přímého přenosu zápasu turnaje 4, ve kterém se střetne Česká republika a Rusko. Našim borcům se včera nepovedl vstup do turnaje, když prohráli 5-3 s výběrem Švédska, který je považován ovšem za hlavního favorita nejen tohoto turnaje, ale zároveň na favorita mistrů světa v blížícím se mistrovství světa. Rusům se naopak vstup do turnaje povedl nadmíru, porazili Finy 3-2. K sestavám. Sestava ruská. Číslo 30, Ivan Bocharov. Číslo 1, Timur Bilyalov. Číslo 29, kapitán týmu Nikolaj Gluchov. Číslo 27, Vladislav Voropájev. Číslo 24, Nikita Kamalov. Číslo 22, Nikolaj Demidov. Číslo 3, Ilja Derviuk. Číslo 6, Evgenij Nazarkin. S číslem 4 nastoupí Roman Kalikov. Dvojku bude nosit Ruslan Trubkin. 12, Andrej Jerofiev. 11, asistent kapitána Alexej Jakovlev. 19, Vladislav Bojko. 17, Denis Orlovič Prutkov. 10, Daniil Ilin. 9, Aleksandr Moskancev. 25, Semen Afonasievský. 26, Igor Boltkin. Nyní si poslechněme hymny obou soupeřů. Pokračujeme tedy k sestavě ruského týmu. 23 Dmitrij Vorobjev, 8 Viktor Schachvorcov, 13 Stepan Kirupunov, 18 Dmitrij Bojčak. Česká republika s číslem 2 začne v bráně Vítek Vaněček. Zádamo bude krýt s jedničkou Miroslav Svoboda. Číslo 8 asistent kapitána David Němeček, 6 Lukáš Klok, 20 Jan Štencel, 4 Jan Sčotka, 3 Roman Čermák, 22 Alex Rašner, 5 Marek Baránek, 13 Jakub Vrána, 10 kapitán týmu David Kampf, 25 Ondřej Kaše, 12 Miroslav Indrák, 15 Roman Přikryl, 29 asistent kapitána Dominik Kubalík, 18 David Cienciala, 23 David Kaše, 26 Patrik Zdráhal,
7 Daniel Voženílek, 17 Marek Růžička, 28 Sebastian Gorčík a 24 Lukáš Jašek. Pěkně zaplněný zimák v Přerově bude sledovat tuto bitvu dvou nesmířitelných rivalů. Vychutnejte si ji s námi. A už tady máme úvodní buly a Češi hned vyrážejí do útoku. Konkrétně Kaše, první lajně s Vránou. Oba bratři Kašiové. Vrána patří mezi největší hvězdy našeho výběru, hrající za Linköping ve Švédsku a máme zde první vyloučení. Na trestnou lavici jde hráč České republiky číslo 25 Ondřej Kaše. Já myslím, že Češi včera proti Švédům nezahráli úplně nejhůř. Na tomto výkonu se určitě dá stavět. Švédi patří mezi naprostou špičku. Teď se nepovedlo vyhodit, nicméně i Rusové jsou rozháraní zatím v útočném pásmu, ale už se srovnali. První střela, není to gól, druhou střelu velice obětavě Jan Štencel. Ovšem tlak Ruska stále trvá. Celý stadion momentálně píská při ruské přesilovce. A další výborný obětavý zákrok Jana Štencla. A výborně! Výborně vyvezl a nahodil hráč číslo 20 Jan Štencel. Ten odehrál výborné oslabení, výborné. Rusové musí znova, ale Češi opět narušují rozehrávku. Konkrétně to byl Sebastian Gorčík, který je momentálně na ledě s Davidem Kašem. Je tam také Alex Rašner a Roman Čermák. Rusové jsou opět už v našem obraném pásmu, střela stečovaná těsně vedle brány. Ano, zatím naši dobře brání obětavě. Rusové kombinují, ale kombinují pouze u modré čáry. Zatím se dostali pouze ke střelám od modré čáry. Ani toto se Rusům nepovedlo. Naši se opět osvobozují a zbývá poslední 9 vteřin z přesilovky Rusů. Toto už Češi zřejmě ubrání. První kritický moment budeme mít za sebou. Opravdu boj za naší bránou. A momentálně můžeme jít do protiútoku. Ovšem špatné zpracování Indráka. Škoda, no nevadí. A chyba! Chyba Rusu při rozehrávce. Vrána. A celá hala ožívá. Ovšem teďka utekl kotouč hole Ondřej Kašemu. Proti útoku Rusové. Ale už opět naší Sčotka, protože Bojko nespracoval kotouč. Dobře, první střela, dobrá! Vyprodukovali Jan Sčotka. Takhle by to tedy šlo, to by se nám líbilo. V
Včera začal utkání chytat Miroslav Svoboda, ovšem nedařilo se mu tak, jak zřejmě trenéři požadovali. Uvidíme, jestli se s tím Vítek Vaniček dneska popere lépe. Snad jo? Indrák zkoušel kotouč spát před bránu, ale kotouč byl zablokován. Ale můžeme znova dál. Znova Indrák kotouče. Před bránou Kubalík, ovšem Indrák nestihl přihrát. A Rašner zatím vítězí v boji o kotouč. Momentálně Trma Vrma v rohu a Kubalík. Dobrá střela. Dneska je tu o poznání více lidí na zimáku než včera. Guli v našem útočném pásmu. Cience ale stíhá ruské zadáky. Dobře, chvilku je tam zdržel, kotouč ovšem nevybojoval. Ale stále atakuje. A Rusové se nemůžou dostat ze své obrané třetiny. Už se hra otáčí. Na druhou stranu Kluziště, to bylo velice odvážné od hráče číslo 25 Semena Afonisievského. Ciencala nepřihrál přesně. Přímo mezi hokejky Zdráhala a Kašeho. A nebezpečná střela. Teďka výborně zapracovala česká obrana. A odpálila kotouč do bezpečí. A škoda. A důrazný, ale čistý zákrok na Jana Štencla. Ovšem lidem v hale se to nelíbí. A offside. Ovšem toto bylo od Rusa velice nesportovní. Když Chirupunov sekl Voženílka po hvizdu. A hala opět oživá. Dva tvrdé střety dokázali halu vyburcovat k fandění. Češi kombinují za bránou, Kaše motá zatím ruskou obranu, ale nevyšla přihrávka, nevadí. Češi stále, hala se probouzí, žene naše kluky dopředu, před bránou brána u kotouče Kaše. Střela nepřesná od brány. Rašner nastřelil prvního útočníka, který se mu postavil do střely. A česká pětice jde střídat. Na ledě Kubalík přikryl Indrák, Klok a Němeček. Hraje se 8. minuta první třetiny. A stav je stále 0-0 i po té střele. Nebezpečné střele Denise Orloviče Prudkova. Čem Vaniček drží akcie svého týmu nad vodou. Na ohození
A máme Bully v útočném pásmu. No, myslím si, že dneska to bude hodně vyhecované. Stále dochází k menším strkanicím, které ovšem zatím nic neznamenají, nicméně mohou vykrystalizovat. Ani jeden z dnešních soupeřů nechce utkání ztratit. Češi ještě při určité konstelaci mohou turnaj vyhrát. Ovšem to stejné platí o Rusech. Derby jako má být. A bude to vyloučení, ano, ano. První ruský hráč za Krosček na trestnou lavici. Bude to hráč číslo 22 Nikolaj Demiďov a hala si žádá gol. Určitě bychom ho chtěli taky. Čas 7:29. Hráč týmu Ruska číslo 22 Nikolaj Demiďov vyloučený na 2 minuty za Krosček. Tým Russia na prvním titulu Nikolaj Demiďov. Ovšem Rusové se i hned osvobozují. Takže začínáme od vanička. Kampf. Kaše nepřihrál přesně na Kampfa, nicméně ten stihl odehrát kotouč. A jsme v útočném pásmu, ano, vrána. Kampf, vrána. Klok, gól! Klok parádní střelou na vyvážečku přímo do vinklu. Vymetl všechny pavučinky a paní uklízečka je dneska bez práce. Hala bouří. Výborná střela od modré čáry. V čase 8:05 se český výběr ujímá vedení 1:0 nad ruskou sbornou. Tečovaný kotouč do útočného pásma. Štencel netroufl si na střelu, ovšem Rusové dobře brání, ale Češi stále v útočném pásmu. Kubalík se neprobil a teď jdou do útoku Rusové. Nebezpečná střela po ledě. Offside, ano, rozhodčí viděli velice dobře. Ovšem nutno podotknout, že i včera Rusové prohrávali 1:0 proti výběru Finska, ale během minuty dokázali stav otočit na 2:1. Nic není vyhrané. David Kaše dobře našel. A těsně vedle Tečovaná střela. Dobře, tak je to třeba zkoušet. Už nejsme v útočném pásmu. Rašner pouze prodloužil do našeho útočného pásma. Teď jsou zde Rusové, ale rozehrávka se jim nepovedla. A máme tady icing. Trošku mě přinne, jako kdyby Rusové nevěděli, co mají hrát, nechci to zakřiknout. Všem naši dneska hrajou daleko líp než včera. Navíc mají podporu zaplněných tribun Přerovské arény. Němeček pouze prodloužil na Voženilka, který ovšem kotouč nemohl dostihnout. Tentokrát už Voženilek úspěšný. Růžička, Voženilek. Tato Třinecko-Pardubická kombinace ovšem neměla dlouhého trvání, ovšem dobře Gorčík, ovšem
Teďka měl Němečka mezi kruhy, zkoušel vystřelit. Střela šla vedle. Kotouč stále zašlápnutý u mantinelu. To klubko hráčů se hýbe pouze pomalu. Rozhodčí křičí move, ovšem nic se nestalo a máme tady první strkanici, ale nic výraznějšího. Brána, dobře, šance, není to gól ani z dolážky, tak kdo to byl? Byl to Ondřej Kaše, to je škoda, ale to byla výborná kombinace. Gólman Ruska už byl položený. Zapomněl jsem rozhodčí dnešního utkání jako hlavní. Jsou to pánové Pešina a Hradil. Na čárách jim budou pomáhat Gebauer a pan Lederer. Teď se Buli nepodařilo vyhrát, malý háček od našich. Zůstane nepotrestán. Brána. Ovšem nepřihrál přesně. Ale z čotka vystihl rozehrávku Rusu, znova brána. A jednoduše na branku dojíždět, ano, tak se to musí získat Buli do útočného pásma. No nicméně Vítek Vaněček se zatím v bráně může nudit, jeho protějšek je daleko víc zaměstnaný. Další střela, dobrá! A je to další faul, ano, další ruský hráč půjde odpočinout na lavici trestu, ale naši jsou stále u kotouče, už ne. Bude to zadržení a bude to hráč číslo 4 Roman Kalikov. Čechům se tak nabízí další přesilovka. Vzpomeňme na tu poslední, jedinou a poslední v našem zápase, kterou Klok dokázal parádní střelou využít. Tentokrát do obrany Štencel. Kubalík. Tak uvidíme, jestli naši obránci umí všichni takhle vymetat. A to bylo těsné, dobrá teď před bránou. No, to ovšem bylo taky docela drsné a sami jsme se vyhodili z útočného pásma. Další nepřesná přihrávka, naštěstí Rusové brání až od útočné modré. Indrák. Ščotka Indrák. Kubalík, Štencel. A škoda. Na ledě Kampf. A Jakub Vrána, naše největší hvězda. Klok, brána a před bránou naprosto volný. Tak kdo to byl? Měl to David Němeček, obránce. A hala opět ožívá.
Ovšem toto stále není na střelu. Až teď brána! Těsně vedle golman! Nic neviděl! Výborně tam stál Němeček. 10 vteřin do konce přesilovky. Opět rozestavujeme. Brána! Dobře! Trma vrma před bránou a už tu máme první rozmíšky. Kamalov s Kampfem. Nicméně Kamalov mi přijde, že se moc nechce rvát. Pouze se skovává za rozhodčího. A i druhá rozmíška byla rychle uklidněná. A zbývají pouze 2 vteřiny do konce přesilovky. Nicméně Kampf zřejmě půjde na trestnou lavici si odpočinout, nebo tam jede jako kapitán. Jede tam také Jakub Vrána. Nicméně, do konce první třetiny chybí 6 minut 56 vteřin. Češi vedou nad Ruskem 1-0. Na trestné lavici za Česko Kampf, za Rusko Kamalov, který možná nakonec mohl být rád, že čárový rozhodčí přijel. Ano, takže po jednom hráči na každé straně vyloučený. Čas 13.04. Hráč týmu Rusika číslo 24. A bude se hrát 5-4, ještě 2 vteřiny. Jindika Kamalov a hráč týmu Česka číslo 10. Rašner. Vyloučený na 5 minut za hrůst. Cienciala, dobrá střela. Icing, Rusové nemohou vystřídat. Ano, hala se probouzí opět. Voroběv. Dobře, dobře. Jsem pozor na nedorozumění. Tentokrát vyhazují přes všechny čáry Češi a icing na druhé straně. Nebezpečně tečovaná střela. Rusové stále budou v útoku velice nepříjemní. Ovšem chyba, ale Zdrahal nedokázal zpracovat ten kotouč, který vybojoval. No nevadí. Rusové se zdají trošku agresivnější. Rusové trošku přidali na agresivitě. Nejsou to fauly, nicméně dohrávají naše hráče. A další vyloučení ruského hráče, ano, ano. I když momentálně se mi zdá trošku přísné. Každopádně na trestnou lavici usedá hráč číslo 19, Bojko. A Čechům se nabízí tak již pořadí třetí přesilová hra. V dnešním zápase zatím využili 50% všech přesilovek, čili jednu. A Češi opět vyhráli buly, výborně. Vrána,
který v přesilovkách v podstatě nesleze z ledu. A tam je opět volný náš hráč, škoda. Opět Němeček. Pozor, aby jsme nefaulovali teď, dobře jsme to zvládli. Ale nedaří se, v toto přeslovce se nedaří, zatím delší dobu posečkat v útočném pásmu. Další šance. Vrána dobře, ale nic z toho a teďka pozor. Dobře Vaněček, nelekl se přijíždějícího ruského hráče Alexandra Moskanceva. A dobrý důrazný zákrok. Je dobře, že ukážeme, že se nebojíme. Kubalík, šance, ale už překombinované, to je škoda. Alex Rašner už mohl zakončovat do prázdné branky, ale vracel ještě Kubalíkovi. Už trošku podbruslí. Navíc se mi zdá, že Kubalík už s tím ani moc nepočítal. To se musí dávat. Indrák. Štencel. Další šance, ovšem ne, to nebude šance. Až teďka, dobrá střela. Jaj. Alex Rašner tentokrát projel ten kotouč před prázdnou brankou, už by zasouval do prázdné brány. Ciencela, Ščotka. Zkomplikoval si situaci za bránou. Ale můžeme jít opět do brejku, 2-1. Škoda. Ale hrajeme opravdu dobře. David Kaše chtěl chladnokrevně zakončit na lapačku. To ruský golman vystihl. Rašner. Ten je hodně vidět v dnešním zápase. V pozitivním slova smyslu kotouč končí na ruské střídačce. Do konce první třetiny chybí 2 minuty 57 vteřin. Myslím, že Češi jsou zatím lepší. To se zaplněné přerovské hale líbí. To se líbí určitě i nám u obrazovek a internetových. Klok si bude muset dát pozor na Jerofejeva. Udělal to dobře. Hala si opět žádá gol. Dobré oběti brány, Kampf! Ale v poslední chvíli uzmul kotouč kapitán Ruska Nikolaj Gluchov. Ovšem brána, dobrá střela. Těsně minula bránu. Tentokrát brána nespracoval. A myslím, že Češi dneska hrají aktivně, zároveň jednoduše a tohle na Rusy platí. To trošku zavánělo faulem. Naštěstí se ruský hráč vyhl.
sražená střela nad bránu a máme zde vyloučení českého hráče. Rusové hrají ve výhodě, ale zřejmě výhoda končí. Ne, tak ne. A pozor na to, trma vrma u naší brány. Stále výhoda, minutu před koncem první třetiny. Kamalov, Vorobjov, Ilin. Lala. Tak jak tohle vyřeší rozhodčí? Na konci byl ještě tvrdý zákrok Davida Němečka. Tak to jsme zvědaví, modleme se, aby viděli pouze ten první faul. Za Krosček si půjde odpočinout Lukáš Klok. A vypadá to, že to bude jediný faul. Čas 19.14. Hráč Česká číslo 6. Lukáš Klok vyloučen na 2 minuty za Krosček. Czech team number 6, Lukáš Klok, 2 minutes penalty for Krosček team. No, chce to vydržet těch 46 vteřin do konce první třetiny. Po té přesilovku rozdělí přestávka. Ano, takže naštěstí jenom jeden vyloučený náš hráč. Rusové se formují. Byla by škoda tuto třetinu ztratit. A tvrdá střela. Všem možení Lexi nepočínal úplně ve vší snaze nejlépe. Teďka je šance vyhodit toto ouč. A výborně, daří se to a můžeme jít do brejku, Růžička. Dobře. Boženílek tam ještě bojoval, protože Kotouš byl stále hratelný. A zároveň Ščotka udržel modrou lajnu. To znamená pouze jediné, 21 vteřin před koncem první třetiny v hazování v útočném pásmu české reprezentace. Kaše tam dobře bojuje v oslabení. 10 vteřin do konce třetiny. Rusům zbývá čas na jediný útok, ten se nepovedl. A máme zde konec první třetiny, ve které vedou Češi naprosto zaslouženě 1-0. Momentálně se s vámi loučím a za nějakých 13 minut nashledanou.
Opět vás vítáme na začátku druhé třetiny výborného utkání. Momentálně za aplauzu tribun nastupují na led čeští hokejisté. Rusové už nějakou dobu čekají na ledě. Rusové budou dohrávat ještě minutu a 14 vteřin přesilovky. Čili Češi začnou v oslabení. Naši hráči stále nastupují na ledovou plochu. V bráně už je i Vítek Vaněček. Klok na lavici Hamby. A za Česko se bude bránit Růžička, Němeček, Voženílek a Štencl. Zatím se bráníme dobře, Voženílek ztratil kotouč. Když zapomněl kotouč, nicméně dobře tahá vteřinky. Zaměstnal tam dva ruské hráče. Třetí si pro kotouč musel zajet za vlastní bránu a Rusové už jdou do útoku. Ovšem Bojka neposlouchá kotouč, jak by potřeboval, a už jsou Rusové rozestavění. Jakovlev. Zkusí to? Ne. Voropájev. Gluchov. Opět Gluchov. Nebezpečná tečovaná střela. Gluchov. Jakovlev. Češi teďka dobře zatlačí na Jakovleva a vyhazují. Konkrétně to byl Jan Štencel. A Češi jsou již kompletní. Je souboj kotouč v rohu našeho obraného pásma, který vyhrávají Rusové. Pozor, jde kotouč a výborně Vaněček. Jako poslední instance před nájezdem ruských hráčů a opět dobře Vaněček. Kubalík nespracoval. Vorobjov, ovšem neudělal to dobře, Kubalík, ale je tam sám. Šance, gól! Tak to byl úžasný gól! Naprosto odjetý gólman. Výborná práce Kubalíka, který počkal s kotoučem. A Česko vede 2-0. Čas 22:20. Česká střelil hráč číslo 12 Miroslav Indra. Střelcem branky označen Miroslav Indra. A Rusové to možná budou muset malinko otevřít. Nebude se pískat zakázané uvolnění, Češi mohli hrát. Ščotka si tam hraje nebezpečně s kotoučem, Kaše.
O 5-6, Ciencela zdráhal, ale hodně, to šlo hodně mimo. To Zdráhalovi. Pardon, ta střela Zdráhalovi nesedla. Češi teď u mě kombinují v útočném pásmu. Ale už přišli o kotouč a útok mohou založit Rusové. Ružička nespracoval skákavý kotouč. No a teďka taková ruská malá domů. Kotouč měl původně mířit na Kalíková. Ale Trubkin nenasměroval tu přihrávku dobře, pouze svému brankáři a vhazování v obraném pásmu Rusů. Lužička přenechal Voženilkovi, ten spal kotouč před bránu hned. Ružička! Opoznání lepší střela, než před chvilou z podobného místa Zdráhal. Ščotka nespracoval kotouč. Na stadioně mezi tím probí... A vysoká hůl od Němečka. Nechtěná, ale jednoznačná. A na stadioně zatím probíhaly mexické vlny, nebo spíš pokusy o mexické vlny. V době, kdy Češi budou hrát opět v oslabení. A mexická vlna se konečně rozjíždí naplno. Ano, takže máme potvrzeno 2 minuty pro Davida Vaněčka. A je to gól z dorážky po nedůrazu před naším brankovištěm. Se prosazuje ruská sborná, snižuje na 2-1. Nicméně nemusíme si z toho vůbec nic dělat, herně jsme lepší. Pokud vydrží naše aktivní hra, góly přijdou. Dneska je v hale daleko lepší atmosféra než včera. Střelcem branky byl hráč Jakovlev. No doufejme jenom, že to naše borce nerozhodí, Zdráhal. Díral se přes Kalíková. Tentokrát pozorná česká obrana, konkrétně Ščotka. A opět boj o kotouč, který vyhrávají tentokrát čeští hokejisté. Zdráhal neprošel s kotoučem do útočného pásma. To opět zavánělo vysokou holí a tentokrát offside Rusu. A v čase 5:09 zde máme opět zápletku. Klok. Voženílek. Němeček u kotouče. A kotouč v ochranné síti, hazovat se bude ve středním pásmu. Jelikož kotouč ještě tečoval hráč Ruska Voroběv.
Vše přenechal Kubalíkovi. Tečovaná střela nad bránu. Pardon, byl to Kempf, nebyl to Kubalík, byl to Kempf. Teďka vyrážejí do protiútoku Rusové. Ovšem, to byla hodně nepřesná. A upřímně řečeno, nevím, co tímto Trubkin zamýšlel, koho tím chtěl vyslat. Možná chtěl zkoušet takový fotbalový lob. Na ledě máme momentálně Čermáka, Vránu, Kempfa, Rašnera a Kašeho. A opět boj v tom stejném rohu. A tady mají Rusové nabito. Tvrdá střela. To byl tedy projektil, který vyslal Trubkin. Ale šance na druhé straně. Gól! Ale neplatí samozřejmě. Samozřejmě neplatí, protože hráč Česka jej tam srazil rukou. Tentokrát to bylo naprosto jednoznačné. No nevadí, zkusíme to znovu a příště hokejkou to už určitě vyjde. Měrofev vyhrál Buli. Nepříjemná skákavá, ale Vaněček dobře rozehrál na Sčotku. Ten na Kubalíka, ten je v nesnázích, pouze pouštěl. Ve druhé třetině se hra trošičku vyrovnala. Češi na ledě již tak nedominují. Za bránou našich Sčotka. A opět souboj, dobře. Indrák, 2-2. Kubalík. A dobrá střela Kubalíka. Golman pouze špičkou betonu vyrazil. Nesnází Štencel. Dobře si poradil. A 3-2, ale Rusové už se vrátili. Češi všechno střílí na bránu, to je určitě dobře. Vždycky může nějaká půjčka do sítě spadnout. Teďka fotbalově Ilin zvládl svou situaci. A Rusové mohou založit útok, ovšem. Škoda, tady už se David Kaše dral do zakončení. Senci ale je tam sám. Ovšem, dokázal chvíli udržet kotouč a Češi z toho těží, zůstávají v útočném pásmu, ovšem. Toto účinkování v pásu mělo pouze epičí život, ovšem Češi znova mohou, Němeček. Nenahodil přesně, 2-2 na druhé straně, Rusové. Ale už dráhal, nerozehrál však přesně. A ještě jsme se nedostali z obrané třetiny a už to zařídil Klok. Přehodil přes všechny čáry kotouč. Rašner. Riskantně. A jasný faul. Češi si opět zahrají ve čtyřech. Poslední přesilovku dokázali Rusové využít. Ovšem nutno podotknout po zaváhání české obrany. Na trestnou lavici míří Kempf, kapitán týmu.
Bránit budeme se štenclem, růžičkou, boženilkem a s čotkou. Rusové vyhrávají hned první buly. Toto je přesilovce. Voropájev. Obětavě se tam vrhl jeden z našich, byl to Daniel Voženilek. Jsme v půlce druhé třetiny. Češi se brání v oslabení, ale brání se hodně dobře. Brání se dobře do konce, mohou vyrazit do protiútoku. Ščotka, ucho mu tam lehl nebezpečně, obětavě. A Voženilek drží kotouč. Rusové ho ovšem jednoduše vydolovali. A už zbývá z ruské přesilovky minuta 10 vteřin. Zatím hrají Češi výborné oslabení. Vluchov, ovšem tady je palebná pozice. Vluchov nevystřelil, jako vlev. To milimetry míjeli českou bránu. Teď je šance vyhodit, ano. Ano, a můžeme jít 2-1, škoda. Tvrdý zákrok naší 17. Marka Růžičky. 9 minut do konce třetiny, do konce druhé třetiny a 20 vteřin do konce oslabení. Výborně! Kaše, David Kaše! Těsně vedle, tak tentokrát golman Bocharov zachránil svůj tým, protože Rusové nehrají dobře přeslovku. A je po přesilovce. Ovšem Rusové v českém obraném pásmu. Už svítilo červené světlo, ovšem gol to určitě nebyl. A offside. Rusové nestihli vystřídat. Jeden z Rusů ještě zůstal v útočném pásmu. Na ledě opět Ščotka, Štencel, Kašek, Kamp. A pátým bojovníkem Jakub Vrána. Ten jakoby se v té třetině trošku vytratil. Tvrdý zákrok Rusů. Ovšem podle rozhodčích čistý. Vrána. Výborně si prohrál Derniukem. A dokázal nebezpečně vystřelit na vyrážečku. Škoda, další výborná šance. Tam byl Kaše. Vrána. Kaše pomáhá. Výborně. Kam na vyrážečku netrefil bránu. Golman by byl zřejmě bezmocný. Kam. Brána. Rusové mu nedovolili běh. Ščotka. Jan Štencel neměl jinou možnost zakončení, než nahodit kotouč. Ale obrovská chyba. Jan Štencel udělal obrovskou chybu, ale Baněček výborně. Vaněček tentokrát napravil Štenclovu chybu. No a Štencel, když chtěl, tak už nestihl ani faulovat. Meček. Nepřesně.
Na ledě se objevuje Přikryl a pěkná stahovačka, kterou převedl ruský hráč. A Češi mohou do útoku. Kubalík. Plzeňský forward ovšem narazil. Rusové pouze posunuli do středního pásma a Češi se objevují v offsideu. 6 minut 20 vteřin před koncem druhé třetiny je stav utkání 2-1 pro českou reprezentaci. Šance Rusu. Lízalo tyčku to ta střela. Bojko. Ne, velký chlap, velké rozpětí paží. Šikovný hráč. Cienciala. Tam budou první opět Rusové. A výborně Kaše. Výborný zákrok. Pozor na to, aby jsme nefaulovali. Zde o faul naštěstí nešlo. Toto už mají Rusové. Ilin. Stále Ilin. A teď jeden z našich nemá hokejku. Všem golman Vaněček dobře. V podstatě taková přesilovka. Ano, a je rychlejší náš hráč. Byl to Cienciala. Ovšem nic z toho. Zde si úlohu zkomplikoval Ščotka. A ostrý zákrok Cienciali. Pardon, to byl nebyl Cienciala, byl Růžička. Boženilek nespracoval dobře, skákavý kotouč. Ale šance našich. Růžička sám před golmanem netrefil bránu. Mířil do vinklu na vyrážečku, ale netrefil. Derbiuk. Demiďov. Kaše. Ten hraje dneska dobrý zápas, ten by si gol zasloužil. Kemp. Dobrý zákrok tam zle pro Rusy dotíral nepokrytý, nebo spíš špatně pokrytý Kaše. Na ledě Přikryl, Kubalík, Indrák. Němeček a Klok. Češi musí vystřídat na buly. Kubalík nestihl vyhrát, ovšem ke kotouči se i hned dostal. Svádí tvrdý souboj dvouma ruskými hráči, který prohrál. Rusové jednoduše do útočného pásma nahozeným kotoučem. 3 minuty před koncem druhé periody. Rusové zjednodušili hru ve druhé třetině,
pouze nahazují a dojíždějí kotouče. Indrák. Chtěl zkusit stahovačku, kotouč mu v poslední chvíli sjel z hokejky. Ale kotouč stále máme ve svojí moci. O, tam je ostrý zákrok, ovšem Rusové. Rusové byli chvilku v přečíslení 2-1. A svítí zelené světlo. A gól to není. I když kotouč končí bráně, ale Trubkin momentálně sejmul, doslova skosil našeho hráče Kubalíka. A emoce na ledě se přiostrují. Další dvojici tvoří Kalíkov a Němeček. No, rozhodčí ukazují, že se bude vylučovat pouze na ruské straně. Teďka Rusům, a ne, i Kubalík jde na trestnou lavici, ale teďka opravdu nevím za co. To je alibistické, nesmyslné vyloučení. Zde se rozhodčí ukázali jako naprostí alibisté. A bude se hrát zřejmě 4-4. Ano. Oba hráči, i Trubkin, i Kubalík, sedí za hrubost. Ovšem, kde byl Kubalík hrubý, tak to bychom museli možná pohledat v minulé třetině. Dvě minuty do konce druhé třetiny. Štencel, brána, ovšem dal si kotouč daleko od hole, Jakovlev ho v klidu pokryl. Ha, teďka čárový rozhodčí podrazil Jerofejeva z Ruska. Kaše. Šance! Těsně vedle, Němeček. Minuta do konce druhé periody. Opět šance. Němeček. Trefil pouze Kašeho před bránou. A budeme hrát přesilovku 4-3. Jasné sekání. Ve chvíli, kdy Kaše už chtěl přihrávat, rozehrávat nebo střílet. Luchov ještě něco signalizuje u hlavního rozhodčího, ovšem teďka máme šanci. 36 vteřin přesilovky, 4-3. Češi by si zasloužili ten gól, i když si myslím, že v té třetině tentokrát lepší nebyli. Ovšem horší taky ne, bylo to takové vyrovnané. Na ledě Kamp, Klok. Němeček a Vrána, čili to nejzkušenější, co máme. Ovšem nedaří se vyhrát Buly a Rusové nevyhazují zatím až na podruhé.
Vrána. Vrána stále má prostor. Vrána. Kemp. Vrána. Opět trefil českého hráče a posledních 7 vteřin do konce třetiny už se zřejmě nic nestane. Češi po 2 třetinách vedou nad ruskou sbornou 3-1. Za nějakých 13 minut na shledanou.
Dobrý den, opět vás vítám u našeho přímého přenosu ze zápasu Česko-Rusko. Po dvou třetinách vedou naši reprezentanti do 20 let 2-1 nad ruským protivníkem. A poslední třetinu budou začínat se stejnou výhodou, jakou začínali druhou třetinu Rusové, čili o jednoho hráče v poli navíc. Za zpěvu písně Final Countdown nastoupili hráči obou družstev na ledovou plochu a my doufáme, že to bude stejné jak v té písni Final Countdown, poslední odpočítávání. Poslední třetina, doufejme, která přinesla vítězství našim barvám. Vítek Vaněček v naší bráně zatím odvádí dobré, velice dobré služby. Začínáme opět s kapitánem Kampfem, na ledě také největší hvězda brána. A už se začalo. Rusové i hned vyhazují. Kaše. Na Kampfa nepřesně. Ale vrána zachytl nepřesné vyhození Rusů. Češi musí znovu od svojí brány. Kampf. Přikopl si kotouč nohou. Kaše. Komutovská spolupráce. Kampf i Kaše jsou spoluhráči z Komutova. Ovšem pozor na to. Naštěstí Rusové nerozehráli dobře. Teď to smrdělo lidově řečeno breakem 2-1. Riskantní rozehrávka, která se našim povedla. Naši se jednoduše dostávají do útočného pásma, ovšem bez puku. A je po přesilovce. Štencel. Kubalík opět pouze jenom nahazuje do pásma. Šance stále trvá. Neohroženě se vrhl po kotouči Kubalík. Štencel, Kubalík. A kotouč se si doputuje až na icing. Tak teď se omlouváme za ten záběr. A další icing, ano. Zakázané uvolnění icing. Afonisievský neodhadl, že to bylo ještě před červenou čárou. Kvůli vyhrávají Rusové. Tam byl tvrdý zákrok našeho hráče a kotouč je mezi dětmi. I zde probíhá nelítostný souboj o cenou trofej z našeho utkání, o kotouč. A hazování samozřejmě ve středním pásmu. Či Rusové. Obětavě naši se vrhli. Tam Gorčík dobře atakoval, stále ještě atakuje. Vyhnal Rusa z té obrané ulity a Rus špatně rozehrál.
Všem to stejné se dá říct o Vaničkovi. Klok za bránou, všem Rusové u kotouče a obětavě Voženilek. A další z mnoha soubojů v rohu hřiště. Všem teď nás Rusové trošku zamkli pásmu a naši hráči potřebují vystřídat. Stále oba hráči, český i ruský Ilin, stojí na kotouči. Za Čechy stál na kotouči Němeček. Bezpečná střela, kterou lapil Vaniček, nevyrazil kotouč před sebe, to bylo důležité, protože před ránou už Jakovlev s Jerofejevem nedobře doráželi. Nepřesná rozehrávka našich, konkrétně z Čopka. A myslím, že Rusové ukazují, že to té třetině přitvrdí. Kampf, dobrá palebná pozice a Kampf střílí. Ten kotouč se na chvilinku, na půl vteřiny ještě ocitl hratelný. Ovšem, na to se asi nedalo zareagovat. Každopádně Kaše dojížděl pro všechny případy. Hráči hrají také o svá angažmá. Jelikož na stadioně v Přerově je hromada scoutů z kanadsko-americké NHL, kteří sledují počínání mladých hráčů. Kubalík nahazuje. Rusové jsou nepříjemný, Demidov se nedostal do pásma, teď je šance našich, škoda, Indrák nestihl udělat kličku stojícímu soupeři. To jde do brány, takže hráči musí hrát. Pět chyba v rozehrávce, to by se nemuselo vyplatit. Ano, budeme hrát oslabení, ano. Faul kolenem jednoznačně, nebo podražení, faul kolenem. 15 minut, přesně 15 minut před koncem třetiny. Na lavici Hamby si jde sednout David Kaše. Ale Češi se i hned osvobozují vyhozením kotouče. Češi paráně teďka. No tak teďka to bylo možná malinko unáhlené. Ale neodvažuji si Davida Němečka kritizovat, určitě ne. Cítil se na střelu, zkusil, neprošlo, nevadí. Důležité je ovšem ubránit přesilovku, jako vlet. Bojko nezachytil, za bránou Štencel. Štencel s Němečkem, Jerofiev s Bojkem. Rusové vyhrávají mini souboj. Němeček dobře vysílil rozehrávku, ale nevyhodil. A teď je to u naší brány 2-1. Češi se stihli sformovat. Voropájev. A celá hlava píská v ruské kombinaci.
Aha, jeden Růžička zlomil hokejku, takže teď jsme v podstatě ve třech. Vaněček chytá. A postavení útočícího hráče v brankovišti, tak to je nevyzrálá chyba Rusů, kteří se připravují v takové situaci o útočné pásmo. Češi stihnou nejenom vystřídat, ale také český hráč Růžička si stihne vzít hůl. Česká osmnáctka již dneska porazila Rusy 2-1, za to ten výsledek bychom se nezlobili ani dnes. Do konce třetí třetiny chybí 13 minut a 32 vteřin. A Češi opět vyhazují. A Gorčík jde za Kotoučem. Bude chtět Rusům trošku znekvalitit rozehrávku s Kempfem. Nepovedlo se, Rusové se dostávají celku v pohodě do útočného pásma. A Češi vyvážejí Kotouč, ale bude se vylučovat. Bude se vylučovat na české straně a bude to zadržení. Češi budou hrát 8 vteřin, oslabení ve třech. V podstatě přesilovka ve třech, to ta přesilovka ve třech je o tom vyhrát boli a vyhodit Kotouč. Kaše, Klok a Štencel za nás. Štencel může vyhodit, ale nedaří se. Obrovská šance, Ruslan Vaněček drží a Česi už jsou ve čtyřech. Dobrá teč, Filipinová. Český výběr již je nějakou dobu ve čtyřech a vyváží Kotouč, dobře. Kaše ovšem nemá tak dlouhé paže, aby stihl dlouhou rozehrávku, každopádně teďka vyhazuje. Rusové jsou opět v českém obraném pásmu. Zbývají minuta přesilové hry. Voropájev. Vorobjov. Češi bojují. Z hokeje se pomaly vytratila hokejovost a připomíná to boj. Rusové stále drží útočné pásmo. A bude se vylučovat a ruský hráč Afonajcev za hákování. Tak, já myslím, že to je další z nevyzrálosti, protože Rusové hráli přesilovku, hráli dlouhou přesilovku a hala bouří. Rusové hráli dlouhou přesilovku, jednou si ji zničili sami pro postavení útočícího hráče v brankovišti, tentokrát tedy po faulu a chvíli se bude na 4-4, 29 vteřin, poté začne zkrácená minutu a půl dlouhá přesilovka Čechů, 5-4. Tedy doufejme, že ta přesilovka nebude trvat minutu a půl, doufejme, že bude malinko kratší. Tentokrát jsme trefili prvního hráče, takže vždycky špatně. Za bránou kombinují tedy Rusové. Ilin. Teď má trošku času, prostoru. Pozor na hákování. No a Ilin se do toho tedy položil. Ale Vaněček má Kotouč pod sebou.
Rusové vyhráli Bully, nebezpečná střela. Tam jeden z Rusů chtěl pečovat. To byl to jako vlev. A teď se ochotně poroučil k zemi, rozhodčí to nechává kladnými. Češi zakládají útok ke silové hře. Kempf, to nebyl faul, Kempf už byl na zemi. Ale nám se daří získat pásmo. Dobrá střela! Kaše ovšem na dorážku už neměl. Brána. Kaše, vyměnil si kotou s Kempfem. Brána, Klok, ovšem nedal to. Nedostal to dobře na střelu. Kempf, Klok. Brána. Němeček vybrusil před bránu a golman Ruska Kotouš srází do ochranné sítě. Zbývá 8 vteřin do konce přesilové hry Česka a 9 minut 45 vteřin do konce třetí třetiny. Stav utkání stále 2-1 pro český výběr. Vaněček už odklepává poslední vteřiny trestu. Dobře, Šotka to zvládl výborně. Na lehkou situaci. Přikryl. Ale Rusové měli ke Kotouči blíž a také ji získali. Mají Kotouč Rusové za svou bránou, ovšem nevymysleli nic, pouze chtěli vyhodit z obrané třetiny a zde byl český hráč, který ovšem měl těžký Kotouč, byl v obležení. Přerovská hala se opět probouzí, aby pomohla. A icing, hra se přesune před ruského golmana. To nám vyhovuje, to potřebujeme. Opět vyhozený Kotouč. No. Nebude se pískat icing. Rusové už moc času nemají a bojují o to strnatěji. A bude se vylučovat na české straně opět. A bude to Cienciala za crossček. Tak to budou drsné 2 minuty. Drsné. Pardon, nebyl Cienci, ale byl to Roman Čermák. No, Voženilek tam otravuje golmana Ruska. Dobře, Voženilek může. Může chvíli pozdržet hru, dělá to výborně. Dobře. Výborně. Češi se v prvních 50 vteřin bránili velice dobře. A v momentální chvíli do konce oslabení chybí minuta.
První část oslabení tady zvládli parádně. Ovšem Moskáncev má rychlost. A už bylo ven kotouč. A teď ho Češi i ven vyváží. Voropájev to nestihl, dal Čechům možnost. A ti využili. Kemp dobře projel kolem hráče Ruska, ten nemá jak rozehrát, musí pouze za svoji bránu. Kirpunov. Má rychlost, dobře rozehrál na červenou čáru, na modrou čáru, pro, dobře pro Rusy. 20 vteřin do konce přesilovky. A výborně Češi nepovolili Rusům celé přesilové hře jedinou střelu zatím. Přesilová hra ještě bude trvat nějakou dobu, 5 vteřin konkrétně. A Češi už jsou v plném počtu. Boženílek, Kaše. Boženílek dneska hraje taky výborný zápas. Dobrá střela. Od Kubalika. Hra se otáčí opět v naší bráně, pozor na to! A Vaněček! Nazarkin! A Vaněček po druhé! Tak, pánové, já si myslím, že vidíme momentální jedničku v tomto výběru. Mezi třemi tyčemi. Pánové a dámy, pardon. Našem obraném pásmu. Souboj o kotouč. Brána. Dostal kotouč z našeho pásma. A opět je tam brána s Kašem. Kam? 5 minut do konce poslední třetí třetiny, pardon. Poráže Rusové už sázejí na jednu kartu. A to na útok. Češi se osvobozují pouze vyhozením, které ovšem neznamená icing, takže můžeme vystřídat. Obrovská šance Rusu a Vaněček. Vaněček výborně. Momentální chvíli to opravdu připomíná spíše boj než hokejový zápas, málem vlastní gól. Zdráhal, nahazuje kotouč do útočného pásma. Zde je Cincala. Na modré nezachytl klok a nebude se jednat ani o icing, ale Kaše. Výborně. Klok trošku riskantně, ale zřejmě věděl, co dělá, udělal to dobře. 4 minuty do konce třetí třetiny. Vorobiov. A Češi uklidňují hru. Konkrétně Kaše vyvezl kotouč. Pardon, Čermák vyvezl kotouč. Kotouč je opět u Vaněčka a posledních
deseti minutách jsme svědky velkého tlaku Rusů, kteří potřebují vyrovnat. Chcou vyrovnat, potřebují vyrovnat. Ale Češi opravdu bojují. To je vidět i na Vránovi, který teď naštvaně, že nedokázal založit útočnou akci, odchází na přidačku. Indrák. Protečovaný Kotouč do útočné třetiny Rusů. Dobře. Dobrý, tvrdý zákrok českého obránce. Ale Rusové jsou stále v útočném pásmu a Gluchov sám běl z pásma. Vojčuk. Vaniček dobře, stihl ještě rozehrát. A naši jako by si nepočítali. A to bylo trošku sporné, možná šlo o faul našeho hráče. Teď už je to jedno. Naši stále bojují, 2 minuty 20 vteřin před koncem třetí třetiny. A teď už se bude vylučovat. A to je obrovská šance pro Rusy a osobní selhání jednoho z našich hráčů, protože narazit hráče na mantinel 2 minuty 13 před koncem třetí třetiny za stavu 2-1 ve vypjatém zápase, to je špatně. Konkrétně David Němeček to přehnal, on už to teďka ví. My budeme hrát v oslabení a dá se očekávat time Rusu odvolání golmana. Momentálně ovšem ještě ne. Čechům se nedaří vyhodit. A opět ne. Tam byli dva Rusové před naší bránou a tentokrát se nepodařilo vyhodit. Ščotka to měl dobře, ale nevyhodil. Demidov a Vaněček, střela Kamalova byla ostrá. A teď už vyjazujem a vysoká hůl, výborně. To se nám momentálně hodí. Kamalov to moc nevychytal teďka, v českém žargonu řečeno. Minuta 34 do konce třetí třetiny a Rusové si berou dechový čas, timeout. Dnešní utkání sleduje 2930 diváků. Ještě 70 diváků a měli bychom vyprodáno. Konec oddechového času a Češi se budou ještě minutu a 21 vteřin bránit ve čtyřech. Co ovšem vymysleli Rusové při tajmu? Rusové vyhrávají buly. Na ledě Gorčík, Kaše, Štencel a Klok. Voropájev nahazuje. Ruský golman stále zůstává v bráně. To je obrovská šance Rusů. A Češi vyvážejí Kaše dobře. Hraje se poslední minuta třetí třetiny. Výborně! A zde jde atakovat Kampf za bránu.
A hala bouří! Nepříjemný skákavý kotouč, který má Vaněček. No a teďka ruský hráč hodil takovou žabičku. Trošku mu pomohl i náš hráč. Ale zároveň brždění nebylo. A Rusové už hrají hov nebo trop. Rusové už hrají bez golmana. Devatenáct vteřin do konce přesilové hry Rusů a 32 vteřin do konce třetí třetiny. Češi mohou zakončovat přes celé hřiště a nebude, a pokud netrefí branku, nebude se jednat o icing. Ještě 19 vteřin, proto je ovšem potřeba vyhrát buly. To se ovšem nedaří. Jdeme do Moskarce. Kotouč blízko našeho brankoviště. Stále ještě. 15 vteřin do konce třetí třetiny. Už hrajeme v pěti. Pět vteřin. Konec! Český tým vítězí 2-1! A Rusové, teď bych vám přál vidět ruské hráče, kteří si nadávají na střídačce na ledě. Obrovská euforie! Kluci, gratulujem! Odbojované vítězství! Rusové tedy druhý zápas na turnaji prohrávají a v momentální chvíli Finové 0 bodů, Česko-Rusko po 3 bodech a Švédové 6 bodů za 2 výhry. To znamená, že i zítra ještě půjde o hodně nejlepší hráči. V ruském týmu je to golman Ivan Bocharov, který si jde vyzvednout cenu s rukou Luboše Svobody. V českém dresu to bude hráč číslo 2, Vítek Vaněček, také golman. Já si myslím, že naprosto po zásluze Vaněček dneska předvedl úchvatný výkon. Že dnešní utkání končí, kdy po třetinách 1-0, 1-1 a 0-0 vítězí český výběr nad Ruskem ve vypjatém zápase 2-1. Tímto se s vámi momentálně loučíme. Chtěli bychom vás ještě pozvat na zítřejší poslední den turnaje, ve kterém se střetne nejprve ruská sborná se Švédskem a poté ve večerním zápase, které může rozhodnout o vítězi turnaje Česko s Finskem. Budeme se těšit. Na shledanou.